Překvapit své blízké nebylo nikdy snazší. V nové platformě Thermomix Recepty naleznete nesčetné množství kolekcí s recepty, díky kterým si můžete naplánovat váš jídelníček. Vyberete si pokrm a hned máte k dispozici nákupní seznam, který vše usnadní a zrychlí. Plánovat můžete na týdny dopředu. Právě proto ještě nikdy nebylo tak snadné překvapit své blízké. Je to tak snadné, že možná překvapíte i sami sebe. Nový Thermomix je digitální revolucí ve světě vaření. K dispozici máte stovky receptů se zaručeným výsledkem. Nechte se vést pokyny a za okamžik máte hotovo vše, co jste si naplánovali. Je to tak snadné a rychlé, dokonce i děti se mohou zapojit. Nový Thermomix je mnohem víc než jen kuchyňský přístroj. Svět plný inspirace a zábavy je všude kolem vás, ať jste kdekoliv. Thermomix. Vaření na dotek vašeho prstu.